Dneska o tématu, kteří mnozí považují za neférové, nespravedlivé, ale další říkají dobře jim tak, tedy mimořádná daň z neočekávaných zisků. Zase bych mluvil o Švejkovi, no. Dělat se to nemá, dělat se to může, no. no ale nechme to ještě uchádí, to řekl no. Pan no prosím tě, nežaluji. Během covidu, který byl taky jako dán z hůry pro určitý společnosti, tak Nikoho dál... v Nikoho ani že? Vůbec nikoho, co? Jak to? Danice má ten, který nedovede utíct. Křetinský na to reagoval, že přesunul ten daňový domicil někam do ciziny a udělal byste na ne? jeho Já nevím, Mirko. Já jsem takový vlastenec. Kde jsou ty zbylý prachy? Tady to vypadá, že to opravdu jako tři zatopil čes Komunistické režimy blednou s so ostuzením. To je celá masakr, ne? Tohle prohlášení. Je to disproporční břemeno pro minoritní akcionáře. Pojďte to udělat, pak to má vyhlásit. No a tady se všechno vykecá. Já jsem měl pocit, že se vykecávalo skoro i úmyslně. Tady je s Pavel Štronc, Mirek Zámečník. Vítej. A díky za pozvání, ahoj. Mirku, dneska o tématu, kteří mnozí považují za neférové, nespravedlivé, ale další říkají dobře jim tak, je to windfall Tax, tedy mimořádná daň z neočekávaných zisků. Řekněme, mi, patří to ke kapitalismu? No, zase bych, zase bych mluvil o Švejkovi, no. Dělat se, to, dělat se to nemá, dělat se to může, no. Pojďme, možná historie Ne, ale řekni zajímala. mi, protože v té zprávě, když ministerstvo financí představovalo ten záměr o Infotex, tak zmínilo dokonce Margaret Thatcherovou, dávalo příklady i ze Spojených států, jakože to je běžné. Je to, byl to důvod pro... Je to správný důvod použít Margaret Thatcherovou? No, ne úplně, protože Margaret Thatcherová to použila na banky ovšem v době, kdy úrokový sazby stanovilo ministerstvo financí. Ona nebyla, Bank of England tehdy neměla ne na nezávislost, pokud jde o stanovení monetární politiky. To bylo, prostě no. to měla Treasury. Jo, Takže ani tady to není úplně přesně, historie je barevná, Pojďme si říct, jako, jestli chceš do no, té historie nebo, určitě, určitě nebo do těch českých reálí. Určitě do, do českých reálí se dostaneme. Jenom prosím, odpověď mi, než se dostaneme k té historii. Patří to tedy ke kapitalismu. Najdeme to historicky, zhruba od první světové války, vždy, vždy se najdou příklady, a je to většinou reakce na některý, na nějaký šok. Často to bývá válečný konflikt a válečný vzestup cen, na který vlády z pravidla reagovaly uvalením nějaké redistributivní daně. A pak to bývá vnější šok, pamatujeme to z dob vysoký inflační vlny, to jsou ty osmdesátky ve Velké Británii a vztahuje se to taky na, na, na energetiku. Hmm. Zase docela věc, která se hojně rozšířila právě první, druhý ropný šok. A je to snaha prostě dostat z těch, kteří inkasují mimořádný zisk, hmm. jako o tom prostě zdaníš yes, no. společnosti, který těží Ale tam to slovo jako bez vlastního přičinění je zajímavý no bez vlastního přičinění, jako prostě, když roste cena jakýkoliv komodity a ty máš koupený akcie společnosti, která jimi obchoduje, jako kdy to je esence kapitalismu. Jo, jo, proto, jo. No, tak no, jako je to, je to takový oxymoron. Jo, prostě, jako jak jsem Víte, řek, jako proto já jako neekonom ne? jsem se na to musel jako zeptat tou první otázku, ale mě zajímá... Nejlíp a... Švejk odpovídá na tuto otázku. Dělat se to nemá, dělat se to může, takže se to dělá. Ve Švejkovi je všechno. Jo. Uh, ale než jsme šli natáčet, ty jsi mi dával i příklady uh, nejenom ze Spojených států, z Británie, kam se můžeme vrátit, ale byla tam taky Skandinávie. Byla no, tam Skandinávie, jsme na začátku první světové války, a uh, Švédsko dodává uh, železnou rudu a uh, uh, ocel vysoce kvalitní pro zbrojařský úsilí. No a samo není účastníkem v konfliktu, protože je dlouho neutrální. Tak co by si s tím udělal? No prostě vymysleli exportní daň. Ve stejné době Dánsko proslulí svými farmáři a produkujícími vepřové si říká, no tak v Švedi můžou, my ne, my můžeme taky. Takže to je zdanění vývozu vepřových půlek. E, Británie, ta byla účastníkem konfliktu a byla to velká mocnost, ale ta tehdy dělala windfall tax na, e, na munici. To je docela zvláštní. Jo? Máš váleční úsilí. Já si to rekonstruju tak, že tam hmm. nebyla cenová regulace. Paradoxně A měli pocit, jo, prostě v angličtině na to existuje ter, terminus technicus, který no. v Británii běžně uplatňovaný, ale i ve Spojených státech. Měli pocit, že prostě pořád vydělávají příliš mnoho, mnoho ty dodavatelé, tak udělali to v angličtině technicky, za to se tomu říká klobek. Jo? A je to uplatňovaný například u léků, Uhum. Národní zdravotní službou do dnešních dnů, jo? jinými slovy, je stanovená nějaká cena, ale ta se ukazuje příliš vysoká, tak část toho odejde. No, ale je tam no. daná cena, není to ten pocit. No, no, Nerozhoduje no. pocit, je tam nějaká prostě No ale je tam jako, Podívej e, se Británie, prostřednictvím svých zprávců e, e, daně, se i historicky od, ro od toho roku 15 vždycky snažila jako být fair, to je esence, to neznáme. Hmm. Jo, prostě, a, a ne, vlastně dáme si jeden příklad, který jakoby, jakoby se snažil o, o nějakou fairness, ale, a, ale v Británii se snažíš opravdu jako velmi precizovanou metodikou, to tam je od první světové války, se snažili zamezit tomu, že existuje něco, co je ten zisk, který jako je odpovídající, bere se to v historickém nějakém průmětu, co teda sluší jako hmm. odměna kapitalistovi a, a pak, skoro další oxymoron pak, oxymoron tohle. Pak je něco, ale, ale to, to dělali konzervativci, pozor, jo, prostě. A pak a tak je, konzervativci Británie nějaký... za Davida Camerona šli zelenou cestou, jo, takže ono... No, a jak za, tom jsou vůbec jako britský, za, za konzervativci. Uh, prostě... Uh, aby bojovali proti inflaci, jak nasadili vysoký úrokový sazby a vysoký úrokový sazby znamenali e, nějaký výnos bank, tak, tak to zabavili, jo, prostě ta filozofie e, dodnes e, začaly s tím u nás sociální demokrati, e, u nás nebyla sektorová daň nikdy zavedená, no ale teď udělali jako e, velikou, e, e, jako... Uh, akci uh, Robert Fico, ten se opravdu nezakecá, protože ty banky z Daniel Fest. Je třeba říct, jako, kdo, kdo tu Ficovu daň zaplatí. Kdo? No, záleží. Na... Uh, samozřejmě. Ale který klient, jo? Prostě máme dva typy klientů. Jeden, Kli co jeden si půjčuje, druhý... a druhý, který ukládá. Aha. Teď nemluvím o těch velkobaronech, který si něco zaslouží, že jak už se to dostalo i do českého politického narrativu domněleb konzervativních stran, ale nechme toho ještě uchádnit. No, to řekl o... pan premiér. No, prosím tě, nežaluj. Ale <laughs> jistě by Pardon. rád tato slova vzal zpátky, kdyby mohl. Ale prostě na Slovensku záleží to na tom, jestli máš převis vkladů na tu věry, uh -huh. což my slováci Slováci my to máme ve velkém rozsahu tak zavedení daně, která je vlastně forma přirážky k existující korporátní daně, tam, tam, je to prostě velmi vysoká přirážka, takže se dostávají na zdanění zisku někde k 50% a má to postupně to má vyhasínat. Jo? Je to zdůvodňovaný potřebou konsolidace financí, protože se strašlivě rozjeli na Slovensku jako výdajově. Oni mají rozpočet v mnohem horším stavu. Takže zrovna včera, dva dny po volbách, šikovně prostě zdanili slazený nápoje a tuším, ještě ale, něco nějaký Zrovna ale ty slazený daně. nápoje, to by jako řada uh, jakých dietologů a řada i politiku podepsala vlastně, že to je a jako správně. A jasně, no tak teď to jeden člen nervu to vehementně obhajuje. Já jsem ale neříkal o té cukrový daně, jaký to dělá perverzní efekty. Jaký? Uh, no zavedli to dánové svýho času. No a uh, prostě představ si, že máš z, jako vypálenou velikánskou daně na čokoládu. A Dánsko je fakt malá země, jo? Prostě dostaneš hmm. se přes most do Malmé. Jdu na no, jsme viděli se. Ale do Malmé nechodí. Oni chodí do Německa, kde jsou uh, relativně nízké ceny a měli tam, tuším, že tam měli tehdy DPH na čokošku uh, 14%. No, takže... Ty dánové už jsou jak Češi, který jezdí do Polska. Jasně, no tak přijel do Flensburku, naštosoval to tam. jo, Prostě půl kilo čokolády, sněd ještě ještě, u kufru toho auta. Takže dietologové, jako rozumíš, ten cukrový šok, který ty lidi dostali, je ještě horší, než když, než si tak jako trochu zobneš každý den. Jo, prostě. Takže zdravotnického hlediska jako velký mínus z hlediska rozpočtových příjmů dánský vlády velký mínus. Prostě skončilo to jako velkou prohrou. Jo? Tak teď se jako zdaňování těchto komodit, kde existuje něco jako stopa návykovosti. Jo? Prostě. kde to uvolňuje do do našeho Endorfin, systému okay. nějaký endorfiny nebo nějaký takovýhle hormony štěstí a, a plný satisfakce. Jo. Tak to by si musel zdanit i fitko přece to je strašně jako takový jako citlivý nenaváděj prosím tě už toho nechám. Ne, ne, toho nechám. už toho nechá no, ne ale když se vrátíme zpátky když se k tomu vrátíme k k zpátky tak tak ten windfall u nás ten pokus o fairness spočíval v tom že si vzal parle předtím, předtím, to je britský model Jo, prostě a, a počítal si zisky, které byly tuším od roku 18, 19, 20, 21 a teď každý ten zisk si pronásobil koeficientem 1,2. Aha. No, Když si člověk podíval do databáze České národní banky, která sleduje vývoj českého zisku, zisku, čistého zisku v tom bankovním systému, tak bylo úplně jasný, co se stane. Jinými slovy, že ten odvod z toho, toho nadměrného zisku nebude velký, protože ten koeficient 1,2 jako e, to hmm. ponížil a to měl být inflační koeficient. Jo? Prostě, že nechceš trestat za úsilí. To byla nějaká taková frazeologie, která kolem toho zavádění byla. Já vím, že jsme na tenké ledě. jak no, slohový cvičení. Toho? Jasně, slohový cvičení, ale koeficient 1,2 znamenal, že všechny ty očekávání, ty obrovský house -numera byly sníženy. Druhá věc, která se stala, a to je mimořádně zajímavá, jak reaguje šest velkých, když jsou všichni, kteří jsou pod touhle čárou vynechaný ze zdanění? A jak reagují ty malí? No tak samozřejmě, ty chceš získat podíl na trhu, na úkor těch velkých, tak co uděláš? Začneš lákat na trochu vyšší zhodnocení vkladu, že jo? No, to všichni udělali. A ty si myslíš, že ty velký na to nereagují? No musí na to zareagovat, musíte, protože ne? by ztráceli tržní podíl. No a Jasne. co se nám stalo? Během tří měsíců, jak stoupaly ty sazby, tak se vždycky jako postupně dorovnávalo. A teď, kdo má větší tržní sílu, tak se snaží to podmínit hmm. nějakýma investičníma závazkama, že se musíš zainvestovat, aby si dostal na ty své úložce, ty byly jim a tak dále. Ale je tam tlak ze spoda? Jo, prostě. No a co se nestalo? Bavíme se o tom, že, že vlastně ten konkurenční boj a to nastavení té laťky, jenom že se daň v bankovnictví stahovala na těch šest největších kusů, No tak jako oni, úplně přirozeně, to bys udělal ty, udělal bych to já, udělal by to absolutně každý ze všech lidí, který se na tenhle podcast dívají, je to prostě normální reakce. No a výsledkem je, že některý prostě takzvaný ekonomové tvrdí, že se tam optimalizoval. Ne. Tohle není žádná optimalizace, to prostě musíš udělat. Hmm. A jestli má někdo podezření na optimalizaci, fakt od chytrých lidí jsem slyšel, jako tyhle, ty, a já říkám, hele, ale víš, že máme specializovaný finanční úřad. A fakt chytrou finanční ředitelku. Jako proboha ať si to prověřují. Jako jestli tam docházelo k tomu, že je tam transfer zisku, hmm. ale my už to máme jako docela vypracovanou metodologii všechno. Jestli to zjistí, tak ať ten flaster dá. Ale do té doby, ať se nemluví o tom, jako že se tady optimalizuje, no, to je pitomina, že jo, prostě. Ty něco, co by znamenalo, že se nechtějí úplně dostat do spáru v Infotexu? Ne, ne, oni reagovali na to, <coughs> že ty, na který se nevztahoval, začaly zvedat úrokové sazby na depozitech. <coughs> no a to ti samozřejmě zmenšuje čistou úrokovou marži. Řekněme, mi, Mirku, když se ještě, promiň, se ještě vrátím k té argumentaci ministerstva financí <coughs> při zavádění té mimořádné daně, tak, a už jsem to částečně zmínil, jo, je to, stanura píše, je to dočasná daňová přidážka na nadměrný zisk firm, dosažený bez jejího vlastního přičinění. Je to, je to v pohodě tohle uvažování? Štěstí jako nepatří ke kapitalismu? Víš, že ti někdy ty něco prostě hraje do karet. Nebo takhle, řeknu ještě jiný případ. Měli jsme tady jako covid během dvou let a během covidu který byl taky jako dán z hůry pro určitý společnosti, který prodávali roušky, který prodávali testy, který prodávali vakcíny a tak dále. Nikoho Windfall dál. ani nenapadnou, že? Vůbec nikoho, co? No. Jak to? No tak, protože jako ten důsledek toho uvalení té daně by znamenal, že, že prostě v situaci nedostatkového zboží, tak prostě řekneš, no ale já vám to ten dodávat nebudu, tak si to řešte s tím obyvatelstvem sami bez rušek, jako bez zdravotních pomůcek, bez léků. Jako musíš být hodně opatrný. No, jo. No a. Počkej, počkej, chceš mi říct, že tady ta možná ta myšlenka tady byla, ale vzhledem k tomu, že šlo o přímý zdravotní ohrožení obyvatelstva. No jasně, tak, tak to by to byl, vysouval. to by byl extrémně pitomý náklad. Jo? Tohle jako chtít vydělávat na tomhle. Mě zaujalo mimochodem ty, ty náboje v té Británii a fakt jsem jako přemýšlel no. o tom, jestli válečným úsilí pomáhá, že tam zavedeš daň z mimořádných zisků, ale je to, je to rok 15, ale teď, teď a tady jako řešíme tuhle tu věc. No samozřejmě to by bylo přijaté jako extrémně negativně a ta vyjednávací pozice byla extrémně silná na straně toho dodavatele. Jako, jestli nechcete, tak já vám to nedám. Jako, jestli vy takhle, tak já takhle. No, no e... tak šlo to i zpětně. A... A... ne, ne každý daňař, daňař ti řekne, že danice má ten, který nedovede utíct, jo, prostě. A, <laughs> a... No, takže proto milujou daňaři zdanění nemovitostí, protože to je nehnutelnost. Já si koupím no. nějaký mobilheim. Já nenavádím, jo? prostě já jenom říkám, jak, jak ta linka uvažování jde. No a samozřejmě, <laughs> jako, jako ta moje filozofie, už jsem to tady jednou říkal, jo? můj náhled je úplně jiný. Pomoc se mělo, nepochybně. Jo, prostě ty finanční transfery asi byly nevyhnutelný. Mělo to být trochu víc zacílený a perfektní zacílení je tehdy, když to není zadarmo. Že jo? Hmm. Když by ta pomoc byla vratná, jo? Cucněte si všichni, ale všechno zaplatíte. Tak za prvý nemusíme se bavit o windfallu, protože těch žadatelů by bylo mnohem míň a dalo by se to řešit úplně to, co říká Michal Šnobr, jo? ten jeden z těch velmi agilních minoritních akcionářů Česu a v podstatě má pravdu. Tohle se přeci dá řešit mimořádnou dividendou. Jo? A akorát, že ten stát jako ve skutečnosti nemá lepší vysvětlení než to, který říká Šnobr. Oni se prostě nechtějí dělit. Mají 70%, ale nechtějí prostě, protože ta dividenda by připadla i těm 30, a pak by se tam udělalo zdanění z dividendy, ale to není totéž jako si to vzít přes ten mimořádný odvod a přes ten windfall. Což fakticky znamená, jako že ta daňová povinnost je uvalovaná na jednu, uh, sice docela početnou, já myslím 160 tisíc akcionářů uh, No ano, 150 tisíc, říká rozhlas. Ale, Ale rozhodně, uh, rozhodně to není uh, prostě celý ten elektorát. Jo. Teď si pojďme říct, jaká bude dlouhodobá škoda. Jo. Fico vymýšlí uh, uh, daně na banky, uh, banky u nás jsou, uh, uh, prostě tři z nich jsou obchodovaný, Hmm. a podílej se velmi významně na tržní kapitalizaci a Čes ten už dostal flaster Jo? Takže bylo by krajně vhodné, já jsem zaregistroval, že pan minister Stanjura prohlásil, že jestli se ukáže, proč tam má v tom pokladním plnění obrovský nárůst jako těch tak, mimořádných příjmů, má 80% plánovaný a likvoty, takže jestli ještě něco dovybere, měli by toho rychle nechat, protože to popravdě řečeno si opravdu koledují o žalobu jako No, včetně arbitráže, protože jsou tam i mezinárodní velké instituce. To je super arbitráže, ty nám hrozně jdou tady v já bych nepokoušel osud, jo, Takže rychle skončit, protože pominul ten důvod, to zdůvodnění, který se jako jako já jsem měl jiné řešení, jako, vemte si všichni, a byla to ta cash for tech search, ty uh -huh. si prokazatelně čerpal pomoc, tak teď prokazatelně vrátíš i s nějakým mírným úrokem, který reflektuje náklady státu na pučování. Prostě to je úplně odlišný koncept, na něj nedošlo, budíš, došlo na něco, co je fakticky jako penalizace těch minoritních akcionářů Čezů. Pominuli však už důvody daným těma mimořádnýma výdaji, a z toho, že tam plošně zavedli e, e, nějaké speciální e, tarify mhm. a prostě zastropování a tak dál, tak e, prostě už je dobrý toho nechat a v delším plánu se soustředit na to, e, že e, se tady má e, jako dělat obrovská energetická transformace a nemusíš být přítel jádra, ale ty smart gridy budou taky stát nějaký stovečky. Aspoň, co jsem poslouchal. A jak budou o... potřeba prachy. Pána z Česu, jasně, z Čepsu. Jo, prostě to bude velmi nákladný proces a ten potřebujeme, jestli to chceš dělat čistě oze, nebo s jádrem, nebo výpomoc nějakou plynovou. To je úplně jedno. Tohle je investice všechny ostatní mají určitou míru volnosti. Tadle musí být udělaná a má dobrou návratnost prokazatelně. No a co s tím chceš dělat? Že jo? Prostě ty buď by si mohl jako vyzbírávat peníze z těch penzijních fondů, no ale potřeboval by si taky, jako aby čes, pak až začne dělat ty investice, protože teď si s tou vybral přes odvod, přes Windfall Tax a on má sice kapacitu si jako zavlůžit, aby mu prostě nějaký prachy, za to mu mu zůstat nějaký peníze, za co to má postavit všechny ty věci. Čeps no. bude potřebovat taky peníze. Jo, prostě, takže to jsou... Na jak taky dlouho na se to to koupíme. E, ano, ano, to je prostě správná úvaha, ale e, to znamená, že se díváš na minoritáře čezů jako na budoucího investora nejenom do čezů, když bude třeba by potřeboval udělat capital increase že? na ten obrovský investiční program. Takže ty se k ním nechováš spupně a surově. Ty se k ním chováš jako k budoucímu zdroji peněz a kapitálu, no ale to je prostě, to není, no to, se asi neděje není teď. vzájemně kompatibilní tohle, co jsme tady předváděli, takže rychle by bylo dobrý to nechat a s některými myšlenkama kopírovanýma od pana premiéra Feca bych já radši opravdu nezačínal, jo? protože to zaplatí, jako v případě bank, středatelé, hypotékáři a tak dále. K tomu Česu, ještě se dostaneme na krátký komentář, ale to, co píše minister Stanjura, považuji proto za správné, aby tyto společnosti byly solidární a aby stát dočasně vybral mimořádné zdroje, které budou přesměrovány na pomoc lidem a firmám s vysokými cenami energií. Takže jako za mě je to strašně jednoduchá úvaha teda, jo. Mimořádné daně na straně jedný, a dotace na straně druhý a mělo by se to vzájemně vyrovnat. Došlo k tomu? Vyšlo to o tohle? No teď by to šlo dodělat jako jednou jednou výplatou dividendy ve výši 100% a je to bohatě vykrytý a fakt mm. nevíme, co se bude dít dál. Jo? Máme hrozně mm. přeplněnou za, za, těch pár měsíců výnos těch mimořádných daňových příjmů. Tak vlastně bychom potřebovali vědět, jestli to bude pokračovat a jakmile to stane, tak pro rok 2025 já nevidím důvod a opravdu si myslím, že by ta daň neměla být dále uplatňována. Hele, a ta ambice, kolik stát chtěl vybrat, tak ono minulé, minulý rok jsem mluvil o nějakých 100 miliardách, pak to kleslo na 60 miliard, z toho se ukazuje, že podstatnou část zaplatil právě Čes to já tam trošku chápu ten, ten zaplatil 40 40 60. 40 miliard 60. No, 57,7. Tak kde jsou ty zbylý prachy? No zbylý prachy jsou, to je zbylý prachy Víš, jsou, jako tady to vypadá, že to opravdu jako ne, to... zatopil čes. A, ano, to je dů, to, to, je výsledek, jako ta ale... tak se vztahovala i na ale je to... A ano, další je to daný tou konstrukcí sektory. toho, co se udělal, jo? Prostě, když se podíváš zpětně, se podíváš jako na to, jak vypadaly uh, ty uh, čtyři roky 18 až 11. 1,20 z hlediska zisku, je to z veřejné databáze. Jo? Prostě pro obíš si to koeficientem 1,2, uděláš součet, tak to těhle čtyř čísel a podělíš je čtyřma a srovnáš to se ziskama, tak jak šly. Podíváš se, jak se zvedala úroková sazba České národní banky, podíváš se, jak se zvedaly úrokové sazby na straně úvěru a jak se zvedaly na, na straně straně vkladů a vyjde ti, jako, že ano, tam nebyl prostor pro to. Jo, prostě. Takže bankovnictví jsme si jako odpověděli a není to o optimalizaci, je to úplně normální chování. Přesně podle to, co se dalo čekat, podle toho, jak to, jak to skonstruuješ. No a ty ostatní firmy, jako prostě, na, který se, na který se to vztahovalo, jako zdaleka neměly zase v té konstrukci buchví jaký podíl, jo? tak tam tuším, že, že Ksetinský na to reagoval jediným možným způsobem, že přesunul to, to, jako ten daňový domicil někam do ciziny a, a řekl, tak kluci mě ne. Jo? Prostě, udělal byste na jeho řekli, místě? Udělal byste na jeho místě? Já nevím, Jirku. Vlastenecky by si Já jsem takový vlastenec. Jo? Naivní vlastenec. No tak já ti říkám tu daňovou zásadu. <laughs> Daň jenom toho, kdo neuteče. Jo? Tak jo. Protože ten, kdo může utíct, z pravidla uteče. Vlastenců je málo, ale je hezký, že jsi jeden z nich. <laughs> to je skvělý. A chudej vlastenec. <laughs> Očkej, ale když jsme se bavili o těch minoritních akcionářích, No jako na Twitteru se objevil jako zajímavé, zajímavé srovnání italská společnost Eni, jako v podstatě nadnárodní společnost, která měla za loňský rok obrat zhruba no, přes 3 biliony vůbec 3 biliony 3 korun, tak jeden tam uživatel Twitteru, teď se omlouvám, nevzpomínám si na jméno, tam upozorňoval na to, že za loňský rok odvedli na té jejich windfall tax, taxu dani 12,5 miliardy korun z toho obratu 3,3. Takže vlastně, že, že trochu chápe to, jakým způsobem minoritní akcionáři reagují na, ten, na to, co stát vlastně připravil. Takže už jsme se o tom bavili. Vlastně Michala Šnobra trochu chápeš. Když ale přečtu jeden z těch jeho komentářů, <hým> Kdy on na Twitteru říká, to, co předvedl Zběněk Stanjura, výhradně vůči menšinovým akcionářům Česu, vejde do historie jako anomálie, bez jakéhokoliv srovnání, a to celosvětově. Komunistické režimy blednou zostuzením. To je celá masakr, ne, tohle no, prohlášení. Eh, jako eh, substantivně, abych hovořil no. precizně. Eh, tak eh, pokud se jedná o eh, porovnání toho, na koho ta daň dopadla ve skutečnosti, Ať už to bylo konstrukcí toho výpočtu, vyměřování té daně, anebo behaviorální reakcí těch jednotlivých účastníků trhu, tak prostě ten Michal Šnobr má pravdu. Jo? Prostě je to disproporční břemeno pro minoritní akcionáře Čezu. A nemělo by být uplatňováno, rozhodně ne, dobu delší, než je nezbytně nutný, a ta doba pro její uplatňování už pomenula. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, že ten Michal, já ho sleduju pravidelně už od doby vyhlášení toho, on, on měl i velmi konstruktivní nápady, jak řešit tu situaci kolem Česu s tím rozdělením, odštěpením, jo, prostě všechny ty další možnosti počínaje tím, co udělala francouzská vláda v případě EDF, že vykoupila minoritní akcionáře z prémí, což je tržní a klasický řešení, když ten stát chce dělat nějakou jinou politiku, která není kompatibilní s, s tou účelovou funkcí, proč vzniká firma, to je jako za účelem zhodnocení kapitálu svých investorů, no tak jako jestli on má cíl, že chce zvedat welfare u spotřebitelů energie, ne maximalizovat dividendu pro a, a hodnotu akcí pro, pro akcionáře, tak je lepší je vykoupit. To je férovka. No a to ten Michal říkal. A pak říkal druhou věc, že jste pak mohli úplně legitimně rozdělit tu společnost a jednu její část dát na burzu, abyste rekuperovali ty náklady, které byly dané na ten, na ten výkup. Jo? Prostě Tohle bylo velmi čisté řešení. No a Michal teď uklouznul do, do projevu, který jsou uh, jako strašně agresivní, až bych řekl, jako, že bychom to jako gentlemani neměli tenhle slovník používat. Jako... Ale chápeme. To. Ano, mám tak. jako v zásadě. No, no na má druhou stranu, pravdu, když se podíváš jo. na tu debatu, ty jsi to zmínil, rozdělit čest, vykoupení minoritních akcionářů, a jak ta se debata vlastně jako pot... probíhala, jo. minister vnitra přijede někam na nějakou svůj předvolební de jako agitku, v podstatě do hospody, a tam to vlastně vykecá, že vláda o něčem takovém jako uvažuje, a druhý den vlastně řekne, že vláda o tom vlastně neuvažuje, tak ta debata je vlastně taková trošku zvláštní. No, protože to jsou kurzotvorné informace, ta vláda by měla. U režimu utajení, dospět k nějakému informovanému rozhodnutí. Jinými slovy, mám právníky, mám ekonomy. A, a řeknou, dobře, tohle je právně průchozí a ekonomicky jako nejracionálnější řešení. Pojďte to udělat, pak to má vyhlásit. No, ale a tady se všechno vykecá. No, tady já jsem měl pocit, že se vykecávalo skoro i úmyslně pro případ, že jsme se jednou rozhodli, že vykoupíme, jo. tak ona ta cena byla na 1160 nebo hmm. něčem takovým a teď jsme někde na 800 něco, je to tak? Je to jo? tak. No, takže to je takový český zase, pojďme znovu ke Švejkovi. K Hele, Němši, my to ukončíme Švejkem. Všechno. jsme začali Švejkem a skončíme to Švejkem. No, prostě tohle je, tohle je chytračení, jo, prostě to je... Ne, abychom to zavřeli, jsem chtěl říct nějak pozitivně, ale ten nástroj, WinFoltex, to, jak byla použitá v tomto případě dokážeš si představit, že se nějaké další vlády odhodlají k tomuhle opatření, anebo že ho třeba zpřesní, bude, bude mít jiný parametry? Ale já řeknu jednu obecnou věc, která je podstatná. Jo? Jestli tomu budeme říkat Vinfalltex, jeho zdanění mimořádných zisků a budeme to poměřovat oproti nějakému historickému průměru a hledat mílu zásluh, jako, nebo tam zavedeme dočasnou korporátní, přirážku ke korporátní dani. Vždycky je dobrý si uvědomit, co tím získáváme. Jo? Ta vláda často podlíhá a lidi, který navrhují tyhle ty daně typu windfallu a, a sektorové daně, že že vlastně to odnesou jenom ty akcionáři a pak začneš ošklivě hovořit o akcionářích a už jdeš proti, v každém případě proti zrnu toho lidového kapitalismu, který bychom tady potřebovali a nepěkně se k němu chováme. Jo? To, co mělo být páteří téhle země, široce rozšířený vlastnictví akcí a každý měl mít podíl na úspěchu České republiky jako a jejich podniků. No dobrý, ale tak to byla ta primární filozofie, ale pak to nechal skoncentrovat a prostě vlastně malí akcionáři brečeli. Jako a, a, a jako tam se spáchala spousta věcí, které ve Spojených státech by vynesly nes, jak 150 let jako ve vězení. Jo, vlastně, takže a že to nebylo odsouzený, jako to je další součást toho skandálu a té chandry, kterou jsme si dali do, do svojich svých moderních dějin. Jo? Ale <coughs> představa, že to nese jenom tenhle, i kdyby si měl tudle tu chuť, jo, takovou jako ryze levicovou, protokomunistickou, prostě bodního řízního pusmu krev, jo, prostě tak uh, soak rich, jak by řekli Britové, tak to vždycky zaplatí, to je sdílený, ty náklady se rozestřou, to chce jako vědět něco o těch elasticitách a doplatí na to většinou klienti, jo, prostě někdy i zaměstnanci, a v nějakým mírným procentu samozřejmě i ty akcionáři, ale dělat to selektivně tak, aby si vybouchal v jedné firmě ještě speciálně jednu skupinu akcionářů jenom proto, že máš moc a můžeš to udělat, jo? Jsme u toho švejka. Jo, to je fakt rozporu s dobrými mravy. Parádní závěr. Přemýšlíme o tom. Budem. Děkuji ti moc. Díky. Jo.